Elektrické skateboardy získávají na popularitě, ale můžou být taky dost nebezpečné. Závodníci, ale třeba i běžní uživatelé na nich totiž po rovině jezdí i 50-kilometrovou rychlostí. Je o tom reportáž Lucie Chytilové. Ty kráso! Ne! Au! Tyto nebezpečně vypadající pády skončily naštěstí jen oděrkami a lehkým potlučením. První závod příznivců elektrického skateboardingu ve Vysokém Mýtě prověřil obratnost majitelů tohoto dopravního prostředku. Elektrický longboard, vlastně baterky vevnitř, vzadu to má motory, v ruce ovladač, normálně jezdíte, brzdíte. Nový sport má v Česku už stovky aktivních fanoušků. Tyto skateboardy slouží ale především k přemístění z místa na místo. To ovšem z hlediska legislativy může být problém. Dosahují totiž rychlosti až 50 km za hodinu. Při jízdě z kopce se elektroskateboardy mohou rozjet i 100-kilometrovou rychlostí. Na tyto účastníky silničního provozu zákon pohlíží jako na chodce. To znamená, mohou se pohybovat pouze stejnou rychlostí jako chodci ve stejných lokalitách a musí dodržovat pravidla, která platí pro chodce. Účastník prvních oficiálních závodů Kamil Kracík se svým elektrolongboardem trénuje především na zpevněných lesních cestách a cyklostezkách. To nebezpečí bych hodně přirovnal bruslím a co tady mám zkušenost s lidma, tak na bruslích tak často neumějí zabrzdit ani zdaleka tak rychle jako já. Jízdu naplno rychlostí, kterou elektroskateboard umožňuje, mohou závodníci jezdit pouze při oficiálních uzavřených závodech. Lucie Chytilová, Česká televize.